roce 1938 je československá armáda připravená k boji. Do vrcholné formy ji přivedli dva generálové, oba hrdinové z dob legií. Jan Syrový a Ludvík Krejčí. Mnichovská dohoda a následná kapitulace se vžila v české historii jako národní trauma. A otázka, zda se nemělo radši bojovat, rezonuje českou společností dodnes. Dodnes se hledají viníci a důvody kapitulace. Mohl za to tehdejší velitel branné moci Krejčí nebo předseda vlády Jan Syrový? Po válce je jeden z nich odsouzen k 20 letům žaláře a druhý jen stěží živí rodinu šitím nitěných knoflíků. Nejjednodušší a nejsnadnější je psaní historie až po smrti všech, kteří ji prožívali a spolutvořili. Stoupenců tohoto žánru nechybí, je pohodlný, mrtví se nebrání. Jan Syrový a Ludvík Krejčí patřili ke generaci, řekli bychom, progresivních mladých lidí, mladých mužů. Krejčí absolvoval lesnickou školu v Písku a začal působit v Bosně jako lesnický specialista. Jan Syrový, ten byl absolventem střední průmyslové školy stavební a rozhodl se uplatnit se za hranicemi Habsburské monarchie v Rusku, ve Varšavě. Když vypukla první světová válka, pracovali oba muži ve svých vytoužených oborech daleko od Čech. Jana Syrového zastihla válka ve Varšavě, kde byl zaměstnán u stavitelské firmy. Proto putoval do Kyjeva, kde se sešlo asi 700 Čechů, kteří žili v Rusku, a z nich carské velení armády z těchto starodružiníků učinilo českou družinu, kterou používalo jako průzkumnou jednotku na různých úsecích fronty. Říkalo se mu Beton, to byla přezdívka Jana Syrového, jednak kvůli jeho profesi, jednak kvůli tomu, že ty jeho průzkumné akce byly vždycky na beton, to znamená tak říkajíc v úzovkách na jistotu, že dokázal vždycky své vojáky přivést naspět. Ty armádě se jako ty legionáři, protože jsme s nějakýma mluvili, tak se vyjadřovali k tomu, že jako byl klíjac, že byl rozvážný, takže nebyl to nějaký tamhle lejpočkej, který by šel na něco bez nějakého rozmyslu, jo. On byl u samých počátků toho odbojového hnutí. On s několika tisíci dalších spolubojovníků svých připravoval 2. července 1917 k vyražení proti rakousko-uherským pozicím, ale dělostřelecká palba z rakousko-uherské strany mu způsobila zranění, těžké zranění na oku. Jan Syrový byl zraněn večer při přípravách bitvy u Zborova. Mezi své spolubojovníky se vrátil jako hrdina s páskou přes oko, která mu vysloužila přezdívku Novodobý Žižka. Legionář Rudolf Medek o něm napsal. Generál Syrový jest jméno, jež se u nás stane mytem. Bude znamenat i pro budoucí pokolení příběh nedocenitelného hrdinství, pokorného odevzdání se v oběť svému národu a své zemi, příkladné neúnavné hodlivosti pro svatou věc člověka. Bitva u Zborova byla velkým vítězstvím nad Přesilou, které získalo legiím celosvětový respekt a datum 2. července 1917 se udává jako počátek československé armády. Po němž do legií mohli vstupovat i noví zajatci. Jedním z nich byl důstojník rakousko-uherské armády Ludvík Krejčí. On musel narukovat do rakouské armády, protože když vypukla první světová válka, tak sloužil ve Slavonii jako lesník a narukoval tam. Takže bojoval na rakouské frontě, potom padl do zajetí a přihlásil se do ruských legií. Přidělili ho k 6. hanáckému pluku, toho byl později velitelem a pak se stal velitelem 2. střelecké divize. Byla to obrovská škola života. Myslím si, že to, co oni tam zažili, to dneska nezažije už vůbec nikdo. Ludvík Krejčí se proslavil zejména jako velitel slavné bitvy u Bachmače, kde dostal za úkol chránit velký železniční uzel. Po němž se legionářské vlaky přesouvaly na východ. Já jsem dostal rozkaz, tedy abych zastavil postup Němců, pokud by to bylo možné. No. Tak byl sformovaný zvláštní teriákový vlak a kupředu. No. Teď se přede mnou odehrávalo divadlo, které jsem jak už neviděl. Já jsem přeci
prodělal v Rakousku za 3 roky spoustu bojů, já jsem byl na všech frontách. Já jsem byl zajatý až v 17. roce. A sloužil jsem v Osňáku, to byly trupy elitní rakouský. A tak jsem vůbec nedovedl pochopit ten elán, pravda, s jakým se šlo kupředu. Natření Čechoslováků, bojujících za založení vlastního státu, se s bojovou morálkou rakousko-uherské armády zjevně nemohlo srovnávat. Tomáš Garrigue Masaryk, to bylo něco. To byl idol, k tomu vzhlížel, neskutečně si ho vážil. První setkání s ním bylo v Legiích, tak to byl pro něho taky úžasný zážitek. V Legiích pan generál Syrový byl jeho šéfem, byl velitelem, tak samozřejmě se s ním stýkal. Legionáři byli bratři, to byla, nevím, nemůžu říct kasta, ale obrovské společenství na celý život. Pod vedením Jana Syrového, který se nakonec stal velitelem československých legií a všech protibolševických vojenských sil na Sibiři, se legionáři roku 1920 konečně vrátili domů. Z mužů, kteří bojovali v legiích, proslavili se na různých frontách, se stali českoslovenští generálové, třicátníci, kteří měli válečné zásluhy, ale neměli vojenské vzdělání, které museli teprve dohánět. Generál Jan Syrový byl za první republiky žijící legendou. Byl obdivován a uctíván. Děti se o něm učili ve školách. Když si jednou stěžoval prezidentu Masarykovi, tak ten mu řekl, tož jendo, nechej to tak, lidé mají rádi legendy. Ať je nějaká legionářská tradice. Ludvík Krejčí byl zatím jako nadějný budoucí velitel vyslán do Paříže, kde vystudoval vysokou školu válečnou a po návratu se stal velitelem 4. divize. Zahraniční politika Československa velmi spoléhala na Francii, která podpořila jeho vznik. Dokonce i československou armádu zpočátku vedli Francouzi. Nejdřív generál Pelé a poté generál Mittelosser, který pro Jana Syrového vytvořil novou funkci svého zástupce a 2 roky ho připravoval na převzetí vedení československé armády. V polovině 20. let se francouzská mise omezila na poradní funkci a mezi Francií a Československem byla uzavřena smlouva o spojenectví. Jan Syrový se jako první český důstojník stal náčelníkem hlavního štábu a ocitl se v čele armády. V roce 1929 a 1930 se tázal ministra zahraniční Beneše, odkud tedy, nebo respektive kam má být napřeno to úsilí československé strategie. Ani Beneš sám mu nebyl schopen dát vlastně uspokojivou odpověď, protože tato léta byla vlastně křižovatkou, kdy se rozhodovalo o tom, odkud vlastně to hlavní nebezpečí přijde. Od počátku existoval rozpor mezi československou a francouzskou představou o válečné strategii. Pro Francouze bylo hlavním nepřítelem Německo a z tohoto pohledu mělo Československo strategickou polohu. Z hlediska Československa ale byla nebezpečná situace hlavně v Maďarsku, které si nárokovalo slovenské území. Československá armáda teoreticky připravovala preventivní válku proti Maďarsku a zabývala se plány zaútočit na Budapešť, ačkoliv měla k dispozici jen 7 tanků a pramalé vybavení. Kariéra vojáka z povolání sebou přinášela různá úskalí. Třeba žádat své nadřízené o povolení k sňatku. Jan Syrový takovou tu žádost sepsal, byla mu schválena a v létě 1930 se oženil s Bělou Hellerovou, která byla vdovou po diplomatu Hellerovi. Měl kamaráda, který vlastně byl manželem tady ty tety Běly. A když ten manžel umíral, tak ten tak požádal Honzu Strejdu, aby se o ní postaral. Takhle přímo to řekl, že aby se o ní postaral. No a on se v tom postarání viděl jako nejlepší způsob, že si ji vlastně vzal. Byla to velká dáma, měla rád teda jako společnost. A protože Strejda do té společnosti v té době tak nějak chodil taky, v té své profesi to jako tak nějak patřilo asi k tomu. Zkrátka byla to její parketa taková, zkrátka ona měla ráda společnost.
Pan generál Syrový potom, když už byli za první republiky, se věnoval hodně, hodně společenskému životu a to tatínkovi vadilo, že je spíš bohem než voják. Generál Syrový nebyl bon vivant, ale jeho manželka, která byla vynikající hostitelka a byli zvyklí, že k ním chodí elita národa, vojenská, politická, společenská, tak potřebovala větší obnost peněz, než kolikrát Jan Syrový byl schopen vydělat. Jan Syrový v první republikové politice nezbohatl. On byl člověk poměrně skromný, jeho velkou láskou byla myslivost, chodil rád na hony. Býval tam ministr Machní, generál Syrový a různí známí politikové, nebo když přijížděli z Jugoslávie král, anebo z Rumunska, tak to byly společné hony, tak to chodil. No ale to, aby si lidé nemysleli, že stříleli bez hlavy, to byly vždycky vytipované kusy k odstřelu a tím se to řídilo. Na honek se za první republiky dělala politika a scházela se tam také elita, ale Syrový, stejně tak jako Krejčí, tam chodili spíš právě kvůli těm honům, ale pochopitelně při těch neformálních debatách hájili zájmy armády. Mladí důstojníci přísahali věrnost republice, poslušnost vrchnímu veliteli a všem velitelům za všech okolností. Slibovali slavnostně, že i své životy ochotně dají na ochranu vlasti a za její svobodu, jak jim to káže možná čest a vědomí občanských povinností. Rok 1932 byl specifický v tom smyslu, že v něm se velice zřetelně a vlastně nelogicky střetávaly dva trendy. Na jedné straně to byla ještě aktuální, byť objektivně dohasínající, víra v to, že bude zajištěn do budoucna obecný mír. Tu víru dokumentovalo to, že právě na jaře 1932 došlo na základě zákona ke zkrácení vojenské prezenční služby v Československu z 18 na 14 měsíců. Britská a francouzská politická elita, podporovaná veřejným míněním, se chtěla vyhnout za každou cenu válce, proto prosazovala politiku appeasementu, politiku usměřování a ústupku. Lidé si ještě pamatovali hrůzy velké války a představa, že by se něco takového mělo opakovat, je děsila. Od února 1932 se v Ženevě konala odzbrojovací konference Společnosti národů. Místo mírových dohod však nastal pravý opak, který tehdejší ministr zahraničí Edvard Beneš popsal jako boj všech proti všem. Hitlerova NSDAP vyhrála na jaře 1932 parlamentní volby. Zanedlouho byl Hitler jmenován říšským kancléřem a začal uskutečňovat svůj program. Program, který nebyl nikterak tajný, všichni ho znali, předestřel ho v knize Mein Kampf. Všudy přítomnou propagandou, která byla velice působivá, ekonomickými a sociálními reformami, začal získávat podporu a důvěru Němců a velice rychle začal budovat nacionalistickou a rasistickou diktaturu, což československá generalita sledovala se stále větším znepokojením. Generál Syrový byl vyslán do Paříže, kde se radil se svým francouzským protějškem generálem Gamelinem, jak se společně připravovat na válku s Německem. Vrátil se s plánem reorganizace a modernizace armády. Ty vzájemné konzultace lze v zásadě považovat za vrchol té vojenské dráhy armádního generála Jana Syrového ve funkci náčelníka hlavního štábu. Krátce na to byla Janu Syrovému nabídnuta reprezentativní funkce generálního inspektora branné moci. Na místo hlavního náčelníka generálního štábu měl místo něj nastoupit Ludvík Krejčí. Náčelník štábu měl být podřízen generálnímu inspektoru. A za těchto podmínek to tatínek nechtěl přijmout. Víte, aby byl podřízen generálu Syrovému. Nastaly velké spory. Původně byla funkce inspektora spíše čestná, ale jakmile se v ní ocitl Jan Syrový, chtěl zvýšit její pravomoci. Oba generálové se nemohli dohodnout, kdo bude v případě války velet armádě. Říkalo se tomu boj o kompetence.
Takže z toho vznikl pojem a nic, nebyl podřízen. Jinak by tu funkci nebyl vzal. A druhou podmínku měl, že se musí zase vrátit dvouletá vojenská prezenční služba. Protože říkal, že pustit do války a na frontu člověka, který není úplně v obraze a vycvičen, že by to byla vražda. Že to je posílání lidí na smrt. Ludvík Krejčí se vrhl do práce. Bylo třeba provést změny v organizaci armády, vypracovat nový mobilizační plán a začít se stavbou opevnění. Chodil v poledne z kanceláře na obědy, protože jsme bydleli v hlavním štábu. Prošel bytem, přišel do jídelny, my už jsme tam seděli, nesměli jsme odmlouvat, museli jsme dojídat, sedět rovně, když třeba jsme se hrbili u stolu, tak přišel, poťukal nám na lopatky, hezky nás srovnal a no, odmlouvat, no, víte, co říkal? Jestli se tohle ještě jednou stane, přeruším s tebou diplomatické styky. Tak na to se pamatuju. Protože jinak to bylo velice zřídka, protože ve funkci, když byl, tak měl tak málo času na rodinu. Armádní generál Ludvík Krejčí rozvíjel svou působnost na pozici náčelníka hlavního štábu v době, kdy se situace zásadně měnila oproti těm dřívějším letům, kdy ve společnosti se čím dál tím víc rozšiřovala myšlenka toho, že skutečně obrana státu potřebuje podporu, a to nejenom finanční, ale i politickou. Francie doporučila Československu vybudovat systém stálého opevnění, které pozastaví útok Německa po dobu, než zasáhnou spojenci. Opevnění bylo stavěno podle typu Maginotovy linie. Dostali jsme od Francie všechny technické údaje až do podrobností, zkrátka celou dokumentaci a odbornou pomoc. Mezinárodní situace se mezitím prudce zhoršovala. Společnost národů, která měla být garantem míru, bezpečí a demokracie, selhávala. V roce 1935 fašistická Itálie začala válku v Habeši a vyvolalo to jen papírové protesty. Laboratoří příštích hrůz a běsů se stala občanská válka ve Španělsku, kde si Němci, Italové, Sověti zkoušeli své možnosti a zbraně. A když Hitler v březnu 1936 napochodoval do Porýní, tak mu to prošlo, přestože to byl právě ten okamžik, kdy ho bylo možné ještě zastavit. Postupně se prohlubovala podivně schizofrenní situace. Ačkoliv Francouzi podporovali Československo v přípravách na válku, Británie jako koloniální velmoc situaci viděla jinak. Německo pro ně bylo jakousi baštou proti komunismu, šířícímu se z východu. Francie bez podpory Británie nehodlala proti Německu nic podnikat. O těch věcích politických, ty náznaky už, jestli nás někdo opustí nebo neopustí, co jsme měli dělat? My jsme právě proto tím víc budovali tu armádu, aby jsme měli se na co opírat, aby jsme podávali důkaz, že se opravdu připojujeme k tomu spojeneckému svazku a přineseme taky všechny oběti. Přeci nemůžete si myslet, že my jsme budovali tu armádu jenom, aby až Hitler přijde a řekli, tak prosím, račte si to všechno vzít. V lednu 1938 oslavil Jan Syrový 50. narozeniny. Na jeho počest se ulice v jeho rodné Třebíči, kde stál dům jeho rodičů, přejmenovala z ruské na ulici generála Jana Syrového. Pro veřejnost byl stále hrdinou, který za časů legií dokázal udržet jednotu vojska roztroušeného na obrovském území a cestou kolem světa své vojáky přivést domů. V politice jeho postavení tak jednoduché nebylo. Prakticky od počátku roku 1938 bylo zřejmé, že nastává čím dál tím větší tenze mezi tím, jak viděli celkovou situaci vojáci, jejichž mluvčím byl armádní generál Ludvík Krejčí jako náčelník hlavního štábu a generální inspektor Jan Syrový, a jak celkovou situaci hodnotí politické vedení státu. Vojáci byli poněkud zjednodušeně řečeno vždycky razantní. To odpovídalo jejich povaze, zaměření, celkovým přípravám a vědomí té síly, která je za nimi. V březnu Německo obsadilo Rakousko a délka hranice, kterou bylo potřeba bránit, se ještě prodloužila.
květnu se objevila zpráva, že se německá vojska soustředí kolem českých hranic. Vláda vyhlásila částečnou mobilizaci a povolaný ročník nastoupil ke svým jednotkám. Západní mocnosti vyzvaly československou vládu, aby mobilizovaný ročník odvolala, protože svým jednáním ohrožuje světový mír. Politici a diplomaté to viděli tak, že je třeba postupovat spíše umírněněji, neprovokovat Německo, nezavdávat příčinu k nějakému útoku. Po měsíci bylo opatření odvoláno, ale armáda i civilisté se připravovali na válku. Jako první se očekával letecký útok, takže se rychle organizoval systém civilní protiletecké obrany. V červenci navštívil Beneše francouzský vyslanec a vyřídil, co mu řekl francouzský ministr zahraničí. A sice, že pokud Československo spoléhá na francouzskou podporu v případě německého útoku, doslova žije v iluzích. Beneš byl značně rozrušen. Nechtěl uvěřit, že by Francie nechala padnout spojeneckou smlouvu. Myslíte si, že je to možné? Ptal se několikrát vyslance. Vládě ani vojákům však nic neřekl. 12. září uskutečnil Hitler další krok svého plánu. Přednesl projev, v němž osočil Čechy z útlaku německého obyvatelstva a v pohraničí začaly dopředu plánované násilné nepokoje. Sudety hořely. Válka byla v dohledu a proto bylo nutné jednat silou a včas. Beneš se pokoušel povzbudit obyvatelstvo. Mám nezlomnou víru v náš stát, v jeho skvělou armádu a v nezdolatelného ducha a oddanost všeho jeho lidu. A vím, že náš stát z dnešních obtíží vyjde vítězně. Britský premiér Chamberlain odjel do Berchtesgadenu, kde mu Hitler oznámil svoji podmínku míru. Československo se musí vzdát území obývaného většinově Němci. To ovšem znamenalo odstoupit i území s pracně budovaným opevněním. Československá vláda tento plán odmítla. Na čeští spojenci pohrozili, že jestli nepřijme podmínky, bude odpovědná za rozpoutání války a ztratí právo se dovolávat společnosti národů. V této situaci vláda přijala odstoupení pohraničí a v zápětí podala demisi. V reakci na to, po tom, co toto rozhodnutí vstoupilo v obecnou známost, tak došlo k mohutným demonstracím, které volali po vládě obrany republiky. Dav provázený výkřiky hesla My chceme Syrového vyrazil na hrad. Povolali Jana Syrového, ale ačkoliv byl nejprve vítán, jakmile vyzval demonstranty k rozchodu, rázem u nich ztratil kredit. V zoufalé situaci se nakonec rozhodlo povolat miláčka národa, písničkáře Karla Haschlera, kterému se podařilo dav uklidnit návrhem, aby se všichni odebrali na Staroměstské náměstí. Cestou tam se lidé uklidnili. Hned následujícího dne byla jmenována nová vláda obrany republiky armádního generála Jana Syrového, která byla spojována s nadějemi, že se vláda s prezidentem postaví pevně na obranu republiky. Tuto funkci jsem odmítal. Tvrdil jsem, že jsem voják, nikoliv politik. Potřebovali v čele vlády muže v uniformě, snad pro uklidnění veřejnosti. Povídá sám, že neměl ty schopnosti jako do tohohle se zapojit, že to do toho padlo jak vlastně ze dne na den. Vzal to jako příkaz, jako rozkaz od prezidenta Beneše a vládní garnitury a jako byl vždycky lojální, tak byl lojální i teď. Osudové chvíli státu a národa, žádám vás, aby každý stál na svém místě. Armáda bdí nad bezpečností republiky a může splnit svůj úkol jen tehdy, když bude za ní národ jednotný a v klidu. V tentýž den 22. září Neville Chamberlain jednal znovu s Hitlerem, který dal najevo, že mu československé ústupky, které sám navrhl, nestačí. A požadoval navíc ustoupit i územním nárokům Maďarska a Polska. V
V tomto momentě už se necítili vlády západních států, to znamená francouzská vláda a britská vláda, vázány k tomu, aby neradili československé vládě nemobilizovat. A toto bylo v Československu prezidentem a vládou pochopeno, takže je to v podstatě souhlas s tím, aby Československo vyhlásilo mobilizaci československé branné moci. Měl jsem tehdy radost, že jsme jako vojáci dosáhli svého. Úplná mobilizace proběhla krásně ve velkolepém vlasteneckém nadšení. Pohotovost rostla denně a nástup armád do operačních prostorů se ukončil bez nehod. Na svatého Václava krásný, hezký slunný den. Na všech frontách klid. Následujícího dne se v Mnichově konala schůzka představitelů Německa, Británie, Francie a Itálie. Generálové Syrový a Krejčí si vyměnili několik dálnopisů. Zde generál Syrový. Co si přeješ, bratře generále? Jsme velmi znepokojeni s konferencí čtyř v Mnichově, která jistě bude jednat na náš účet. Bohužel naši spojenci jsou zbabělci a v poslední chvíli, když už mělo dojít k boji, se toho polekali a svým záludným způsobem přece jen zase zahájili jednání. Nechápu, aby se stále jednalo o nás bez nás. Nejsme přece Habeš a stojíme tu se silnou armádou, která je to snést německý úder. Konec. Dohoda akceptující požadavky na odstoupení pohraničí ve prospěch Německa, Polska a Maďarska byla po půlnoci podepsána a předložena československé vládě. Představitelé armády byli svoláni na hrad. Tak jsem po příletu do Prahy byl uvedený na hradě do modrého salonku. Schůze byla v chodu, právě mluvil ministr Derer pro přijetí diktátu. Tak se na mě obrátil teda v chodu už Šrámek. A proti Polsku bychom se mohli bránit? Teda předtím nikdo na mě žádnou otázku nepoložil, teda jestli se můžeme bránit. No já jsem povídal, proti Polsku bychom se mohli bránit, ale tady jde o souhru tří, Německo, Maďarsko, Polsko, tak naděje na úspěch není. Odpoledne vláda přijala mnichovský diktát a Janu Syrovému jako předsedovi vlády připadl ten nejhorší úkol. Oznámit to obyvatelstvu připravenému na válku. Občané a vojáci, jako voják a jako předseda vlády musím na prvém místě myslet na život vás všech, milionů pracujících spoluobčanů, mužů, matek a dětí. A přece právě proto, že jsem bojoval a že vím, za jakých předpokladů se vyhrává válka, musím vám říci otevřeně, že moc, která se postavila v těchto chvílích proti nám, nás nutí uvědomit si její přesilu a jednat podle toho. Zahodit celý armádní stroj, na který bylo vynaloženo tolik práce a obětí. Jaká to zdrcující tragédie pro vojáka. Záviděl jsem mu mrtvým. Mnichov byl šokem. To, čemu Češi 20 let věřili, pro co obětavě pracovali a za co byli ochotní položit své životy, tak to bylo doslova přes noc v troskách. Ze zahraničí působil tlak na odstoupení prezidenta Beneše a Syrový s Krejčím byli vysláni, aby ho k tomu osobně přesvědčili. 5. října Beneš skutečně abdikoval a byla ustanovena nová vláda opět v čele se Syrovým. Jan Syrový byl v těžké situaci, ta bilance ztrát byla bolestná. Třetina území a s ní spojené přírodní zdroje byly ztracené. Doprava byla ochromená, hotové i nehotové pevnosti byly předány nepříteli a hranice Třetí říše vedla 50 kilometrů od Prahy. Slibuji na svou čest a svědomí, že budu dbát i blaha republiky i lidu. Na sklonku roku se novým prezidentem stal Emil Hácha a předsedou vlády Rudolf Beran. Generál Jan Syrový zůstal i ve vládě Rudolfa Berana jako ministr národní obrany. Musel činit některá rozhodnutí, která samozřejmě s tím okleštěným Československem byla spojována. Okleštěné Československo bylo ve sféře vlivu Německa.
Západní mocnosti říkali na všechno, musíte se domluvit s Německem. Ludvík Krejčí jako náčelník hlavního štábu začal pracovat na nové koncepci obrany zbytků státu. Jan Syrový, co by ministr obrany, měl na starosti prodej přebytečného vojenského materiálu. Vlády druhé republiky, jak Syrového vláda, tak Beranova vláda, se snažili válečný materiál prodat spojencům. To znamená tedy Francii a Velké Británii, ale ty o to nejevily valný význam. Proto byl pověřen Heliodor Píka tím, aby zkusil ty zbraně prodat někde jinde. Zkoušel to v Rumunsku, ale taky neuspěl. Dokonce ty zbraně chtěli prodat Bulharsku, dokonce se to nabízelo i Japoncům. A když se Německo doslechlo, že se o tomto prodeji jedná, tak si vynutilo, aby ty zbraně byly prodány Německu, což se stalo v únoru 1939. K 1. březnu byl Ludvík Krejčí na žádost Němců odvolán z funkce. O 2 týdny později maďarská vojska zaútočila na Podkarpatskou Rus a Slovensko se odtrhlo od Čech. 20 Jahre nachdem in Versailles unter Nichtbeachtung des Selbstbestimmungsrechts der Völker ein Staat geschaffen worden war, der unter Missachtung historischer Gegebenheiten die verschiedensten Nationalitäten mit brutaler Gewalt unterdrückte, zerfiel dieser Staat wie ein Kartenhaus. Die Slowakei erklärte ihre Selbstständigkeit. In diesem Augenblick kam der tschechische Staatspräsident Dr. Hacha in Begleitung des Außenministers Schwalkowski nach Berlin, um das weitere Schicksal des verfallenen Staates vertrauensvoll in die Hände des Führers zu legen. Hitler Háchovi stručně oznámil, že Wehrmacht v 6 hodin ráno překročí české hranice. Vyzval ho, aby se spojil s Prahou a zařídil, aby se armáda nepletla Němcům do cesty. Armádnímu generálu Syrovému jsem dal přesný rozkaz, aby nařídil posádkám, aby německému vojsku nekladli odpor. Součástí rozkazu byl i zákaz ničení vojenských materiálů. Když potom dostal vyložený příkaz, že nesmíjou nic zničit, nesmíjou zkrátka ani vzdorovat, jo, tak zkrátka na to přistoupil, protože on byl voják a byl zvyklý poslouchat. No. Takže to byla situace, kdy on už nemohl jako nic dělat. Hácha pak dostal k podpisu memorandum, ve kterém se uvádělo, že nejde o vojenskou agresi, ale výsledek přátelské dohody. Hácha pod nátlakem dostal srdeční záchvat a omdlel. Byl však potřeba živý a tak mu byla dána pozbuzující injekce. Nakonec memorandum podepsal. Nach Unterzeichnung der weltgeschichtlichen Erklärung, mit der sich das tschechische Volk unter den Schutz des Deutschen Reiches stellte, rückten auf Befehl des Führers die Soldaten der deutschen Wehrmacht unverzüglich in die bedrohten Gebiete Böhmens und Mährens ein, um überall Sicherheit und Ordnung wiederherzustellen. Generál Syrový byl bezprostředně po nacistické okupaci pozván na hrad, kde se sešla vláda. Když tam Syrový přišel, tak se ho 2 důstojníci Wehrmachtu zeptali se těch politiků, který z nich je Syrový. Syrový se přihlásil a oni ho odvedli na Pražském hradě do jednoho křídla, kde mu řekli, ať si sedne v předpokoji. Syrový nevěděl, kam jde. Za chvíli se otevřely dveře, vyšel z nich státní prezident Hácha a Syrový byl vyzván, aby vstoupil do místnosti. Když Syrový do místnosti vstoupil, tak u okna stál Hitler. Otočil se a šel k Syrovému. A v okamžiku, kdy se potkali, tak si podali ruce. Řekl mu, že to, co se stalo, se stát muselo, že to jednou jako frontový voják pochopí a že nemusí mít obavy, že českému národu se pod německým patronátem povede dobře. Syrový neřekl ani slovo Hitlerovi. Otočil se a odešel. Druhý den ta fotografie byla ve všech novinách, byla nesmírně působivá, ona působí dodnes, s těmi titulky setkání 2 starých frontových bojovníků a Syrovému to vyneslo kritiku společnosti a kritiku legionářů, kteří mu to nemohli tento čin odpustit. Byla to ukázka toho, jak se dělá moderní propaganda. Velký svátek Německé říše, Den branné moci, byl oslaven také v Praze mohutnou vojenskou přehlídkou. Téměř 2 hodiny defilovali po Václavském náměstí všechny zbraně před vrchním velitelem, generálem pěchoty Blaskovice.
Na čestné tribuně byli přítomni zástupci pražské státní vlády, senátoři a poslanci a zástupci české armády. Mocná vojenská podívaná ukázala jasně velikost a sílu národa, pod jehož záštitu se postavili Čechy a Morava. Následovala řada propagačních akcí, kterých se Jan Syrový, stejně jako další představitelé státu, musel účastnit. Na přehlídku německé armády, setkání s Henleinem i na slavnostní návštěvu hrobu neznámého vojína si vzal československou vojenskou uniformu. Jan Syrový tím, že přišel v uniformě československého vojáka, chtěl dokumentovat, že je stále představitelem československé branné moci a že ta tradice, která tady byla předtím, tak je to tradice, která je hodna nějakého respektu. Samotný teda potom ten další vývoj, jaký byl, vlastně on byl de facto mimo dění politický. On měli vilu v Dobřichovicích, kam se teda odstěhoval, kde byl hlídaný celou dobu Němcama, on nechodil ani nikam na veřejnost, byl furt jen tam, nesměl nikam jako jít. Na konci prázdnin 1939 jsem byl návštěvou v jeho vilce v Dobřichovicích, kde mi Syrový ukázal mnoho proutěných košů, které obsahovaly tisíce dopisů. Podívej se, co jsem si vysloužil. To jsou všechno rozsudky smrti od bratří legionářů. Řekl mi se slzami v očích a dodal, v mnoha dopisech je přiložen provaz na oběšení. A to všechno za to, že jsem se šel poklonit památce národního hrdiny v doprovodu Blaskovice. Aktivně se do odboje nezapojil, protože na ulici ho poznalo malé dítě. Ale ještě předtím, než odešel z veřejného života, tak fondy, které patřily legionářům, tak ty dal na potřebu odboje. Byly to milionové částky. Tyto finanční prostředky byly využity ve prospěch rodin, jejichž členové byli za odbojovou činnost zatčeni, anebo byly využity také ve prospěch rodin, jejich členové se dostali do zahraničí a sloužili v zahraniční československé armádě. Ta jeho pozice byla stížena o to více, že byl sledován gestapem, donášel na něho jeho domovník v jeho dobřichovické vile. Syrový udržoval kontakty s generálem Eliášem do září 1941. Snažil se podporovat rodiny, které byly perzekované. Nebyly to jenom rodiny vojáků. Poslouchal zahraniční rozhlas a jezdil také, když bylo výročí úmrtí a narození Tomáše Garrigua Masaryka, na jeho hrob v Lánech. Soustavné sledování Ludvíka Krejčího gestapem mu znemožňovalo nějakou aktivní, velkorysejší odbojovou činnost. On se také nacházel od roku 1941 mimo Prahu, žil v Jablonném. Když jsme odešli z Prahy, tak do Jablonného přišel už jako penzista a byl doma. No a my jsme chodili do školy a tak odpoledne samozřejmě, to jsme v kontaktu byli, to nás komandoval a vyžadoval, co musíme, co nesmíme. Za ním přijel jeden legionář s nabídkou do vstupu podzemního hnutí takzvaných prstínkářů. Dal mu materiály, poznávací znaky a tak dále a tak dále. No a samozřejmě se všechno prozradilo, takže v roce 1940 taťku zavřeli. Byl vězněn v Terezíně. On si počínal velice obratně, kdy skutečně existující kontakty dokázal mistrně kamuflovat, mást. Po několika měsíční vazbě mu nebylo nic prokázáno a on byl propuštěn na svobodu. Když jsme si pro něj jeli, to byl nezapomenutelný okamžik. Mysleli jsme si, že se jedem s ním loučit na popravu. Jeli jsme tramvají k Wilsonovu nádraží a maminka, sestra a já jsme kráčeli směrem k té Bredovské a byli jsme plně na trní, pochopitelně. A najednou koukám, tam na rohu stojí pán s balíkem v ruce a to byl taťka. V květnu 1945 ustupovala německá armáda na západ také přes Jablonné nad Orlicí.
kde žil Ludvík Krejčí s rodinou. Když vzniklo povstání tady v Praze, tak Jablonem bylo taky povstání. V sobotu 5. května předpolednem počala mládež s odstraňováním německých nápisů za veselé nálady. Asi kolem 13. hodiny vyšel z podzemí poručík, který se skrýval v Jablonem. Za ním následovalo asi 7 mužů, někteří byli ozbrojeni. To už v té době se valila německá armáda z východu na západ a náš dům stál na státní silnici Ostrava-Praha a všechen provoz, všechna auta jezdila kolem našeho domu. Partizáni zmobilizovali několik těch jablonských občanů a začali tu armádu odzbrojovat. Někteří se dali odzbrojit, někteří ne. Tak tam teďka zašel a ten velitel mu řekl, ohledně vás máme informace, že se máte hlásit Žamberku. Samozřejmě do Žamberka nikam nejel, čekal, až se vrátí prezident a hlásil se prezidentovi. Vrací se do Prahy prezident Beneš, nezlomen strastmi, nezlomen věkem, nezlomen bojem a prací za svobodu vlasti. Chvíli trvalo, než ho Beneš přijal, a když potom k němu přišel, tak mu prezident řekl, vy jste se choval čestně, já si vás za to vážím, ale komunisti vás nechtějí a já s nimi chci sloužit. Generál Syrový, když vypuklo pražské květnové povstání, tak se šel přihlásit jako dobrovolník, byl však zdvořile odmítnut generálem Kutlvašerem. Ještě v květnu 1945 byl zatčen a přemístěn do přeplněné pankrácké věznice. Vyšetřování trvalo rok a půl, vedlo ho komunistické ministerstvo vnitra, které hledalo cokoliv, co by se dalo použít proto, aby mohl být odsouzen jako zrádce národa. Za Mnichov a za 15. březen bylo třeba na někoho ukázat a tak se ukázalo na agrárníka Rudolfa Berana a generála Jana Syrového. Proces před Národním soudem s generálem Syrovým začal koncem ledna 1947. Syrový figuroval v obžalobě na místě číslo 2 za Rudolfem Beranem. Národní prokurátor, kterým byl František Grospič, jehož pravou rukou a náměstkem prokurátora byl Josef Urválek, se snažil všemožně vylíčit Syrového jako zrádce národa, jako naprosto neschopného generála bez iniciativy a bez cti. To ovšem nebyla pravda. Když přicházeli vojáci svědčit při tom procesu, tak při příchodu do soudní síně a při odchodu, tak se mu vždycky uklonili. Tím mu dali najevo svoji úctu a také ho oslovovali bratře generále. To ovšem se nikdy třeba v tisku neobjevilo. V médiích byl líčen jako zrádce národa, o jehož odsouzení, stejně tak jako odsouzení Berana, není nejmenších pochyb. V Národní frontě šlo především o odsouzení Rudolfa Berana. Takže generálu Syrovému byla uskutečněna nabídka, že když bude svědčit proti Beranovi, takže z toho může vybáznout. Generál Syrový to odmítl. Před Národním soudem v Praze skončil se proces s Rudolfem Beranem a se členy jeho vlády. Předseda soudu dr. Gottweis přečetl jménem republiky rozsudek nad obžalovanými. Za činy, jimiž byli uznáni vinnými, se odsuzují. Obžalovaní Rudolf Beran a Jan Syrový. Každý k trestu těžkého žaláře v trvání 20 let, zostřeného půlročně jedním postem. Soudce nejdříve řekl manželce, že budu propuštěn, pak ale změnili rozsudek na 20 let nepodmíněně. Na pankráci jsem se setkal s tím bývalým domovníkem, co ho ke mně nasadilo gestapo. Komunisté žádali změnit rozsudek na trest smrti. Manifestační schůze na Staroměstském náměstí vyzněla v rozhořčený protest České národní rady i shromážděného lidu proti mírným rozsudkům nad protektorátními zrádci. My nevoláme po žádné krvi. My chceme spravedlnost.
spravedlivý trest. Ale nepodařilo se jim ho prosadit. Jan Syrový nastoupil do vězení v Leopoldově. Ludvík Krejčí byl přes všechny své vojenské schopnosti a zkušenosti odeslán do výslužby. Když konečně udeřila pěst dělnické třídy v roce 48 a začalo se všecko krutě měnit, tak mu nejdřív sebrali hodnost a pak mu sebrali i penzi, zdravotní pojištění, jízdenku, no prostě všecko, potravinové lístky. Najednou z nás byli nepřátelé, i z rodinných příslušníků. Taťka potom se rozhodl, že zkusí pracovat v tom podniku, který znárodnil tu dědečku v dům i s tou továrničkou, tak tam nastoupil jako dělník. Takže měl minimální výdělek z toho zaměstnání, asi 2,80 na hodinu. No, roztahoval tam kroužky, nanítěné knoflíky a tahal plechy a všecko možné. Leopoldovská věznice byla na počátku 50. let patrně nejhorším vězením v komunistickém Československu. Byli tam vězněni skuteční zráci a kolaboranti, byli tam ovšem vězněni prvorepublikoví demokraté, univerzitní profesoři, kněží, do jisté míry elita českého a slovenského národa. Moje první vzpomínka ze Strejdu byla ta, že jsem ho navštívil kriminále v Leopoldově se svým otcem. A když jsme tam přijeli poprvně, tak nás k němu vůbec nepustili, i když to bylo všechno domluvené, že s ním budeme moc mluvit. Když jsme tam přijeli podruhé, tak nás k němu vlastně první den nepustili taky. Nevěděli jsme, o co jde, jako, jo, protože nám to jako bylo akorát divný a mysleli jsme si, že to je tak normální. A pak, když druhý den nás pustili k němu, tak jsme viděli, jak je celý zkrátka oteklej, jo, byl takový, no, zbytej, no, co vám mám říkat. Takže to jsme jako viděli, že se tam s ním asi moc dobře nezacházelo. Už dávno nebyl tím obtloustlým generálem, jako známe z fotografií a filmových záběrů z 30. let. Také on trpěl hladem a byl šikanován dozorci, jimž byl vydán, tak jako mnozí jiní, na pospas. Propuštěn byl na velkou amnestii v květnu 1960, ale cejch zráci národa mu zůstal. V uvozovkách ve zlatých 60. letech žil Jan Syrový bídně. Zprvu neměl nárok na důchod, pracoval jako noční hlídač. Aby uživil sebe a svoji druhou ženu, začal Jan Syrový v 72 letech pracovat jako hlídač v Maroldově panoramatu bitvy u Lipan. Dělal v místě, kde se nemohl s nikým stýkat tím pádem, protože v noci tam nikdo nechodil, že jo? A to oni na to, to musel na tohle přistoupit, jinak by ho nezaměstnali. Při občasných procházkách Prahou ho ale lidé uctivě zdravili. Bylo vidět, že lidi, kteří o tom něco věděli, tak se k němu velice rádi hlásili. To jsme toho byli svědkem, když jsme tam jeli, jak jsme třeba šli po městě, tak to zkrátka zdravili. Jo. Byl u něj jako čestný člověk a on teda opravdu čestný byl. On byl zkrátka voják. Ve volném čase se synovcem navštěvoval objekty opevnění a znovu se pokoušel obhájit své jednání. Bungry nebyly hotové. My jsme navštěvovali všelijaký ty bungry jeden čas. To nebylo z velké části vůbec vyzbrojené. Tak ty hlavní bungry vůbec. Jo? Takový ty malý bungry, tak ty, jo? Ty tam, ale to byly jen kulomety, tam ty neměly nějakou velkou funkci. Tohle mě říkal zkrátka, že nemělo cenu absolutně nic, jako nějaká válka proti Němcům, že to by bylo zkrátka jatka.
No nejradši měl tu bachmaňskou medaili. Medaile Jana Žižky z Trocnova. Tuhle měl rád. Československý válečný kříž s dvěma lipovými ratolestmi. Tu nosil. Ludvíka Krejčího v období pražského jara oslovili historici i novináři a zvali ho do televizních debat. I když často jen proto, aby mu mohli dokazovat, že se mělo bojovat za každou cenu. Pane generále, prosím vás, já jsem totiž nikde v žádných aktech nenašel rozkaz ke stažení vojsk od hranic. Byl vydán takový rozkaz? No, ale myslíte, že se dobrovolně ustupovalo, no nebo ne, spontánně? Ale kdo to vydal ten rozkaz, nebo kým byl vydán ten rozkaz? No, jistě šel z hlavního velitelství, to je nesporný. Paradoxně jen o rok později, když Československo obsadí jiná vojska, tentokrát z východu, armáda opět dostane rozkaz nebránit se a představitelé státu bez odporu podepíší svou kapitulaci. Ludvík Krejčí byl posmrtně rehabilitován a v roce 1996 mu byl udělen Řád Bílého lva. Jan Syrový se zatím rehabilitace nedočkal a jeho ulice v Třebíči dodnes nese jméno Ruská.